Ahoj, vítejte u mého dalšího let's play, nebo chcete-li, komentovaného videa. Ano, slyšíte opět mě, Xardese, díváte se na hru Media Total War 2. Doufám, že jste koukali už na minulý díl, když jsem vyhnal Skoty ze své anglické země, nebo díky Skotové se vyhnali sami, tady jsem obsadil poslední město a jejich armáda zůstala tady. Jinak teď hodně bojujeme tady proti ošklivým Portugalcům a Francouzům. Jinak se snažím tady nějak jak chceš prosperovat. Jediný hrát jsem mám tady, tyhle dva jsem zrušil, to jste si mohli všimnout v minulém partu. A jinak asi začnu zase hrát opět, kouknu se co a jak. Co tady postavíme. Tady je to všechno v pořádku. Mírné, normální. Vysoké, i když je vysoké, tak pořád přirůst populace, velice dobrá věc. 94, tady je málo. Křesťanství. Předcvičit. Verbovat. Naprd. Jinak tady, jak vidíte, mám další armádu. Další, kterou stavím. Tu dělám tak. Jak si mohli všimnout, tak krále, mám tady krále, vůdce frakce a následníku trůna v jediném hradu na pevnině. Tak vidíme, se nás zaútočí teď. Nebo až v příštím kole. Právě teď nás útočí. Je to 1:1. Mají naštěstí 1, 2, 3, 4. Tyhle ženeti, ty jsou lehká jízda, která jenom hází oštěpy, tak teď mi to docela ukradené. Tady můžete vidět, že mám hodně lukostřelců. On má jenom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 jednotek, které bude moct používat beranidlo, žebříky a obléhací věž. Tak jdem na to věc, jdem na věc, tak. Tento vlak nemůžu prchnout, bo ještě to je jasné. Tak mi držte palce, myslím, že to dopadne dobře. Pěkně naklepáme. Ty portugalský zadky, neměl se s angličinem a co zadávat. Doufám, že budu mít co nejmenší ztráty. Tak rozmístíme jednotky. Ano. Takhle zatím. Jeden, dva. Tak, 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 tak ne. To mi štve, že to nemůžu dát tady. Proč? Nemůžu. Škoda, tady. Takhle. Ne, škoda. Víc u sebe. Takhle. Vy budete útočit takhle, tady to tak jak tak máme. Jinak tady nejvíc počtu můžu pošlem sem. Takhle. Dík, nemusíte se narovnat. Takhle. Takhle, OK. Tak takhle, dobrá, tak je pošlu sem. To je z důvodu, že tady chci udělat kapsu. Nechci udělat takový masakr, jako co jsem už povedl minule, když v minulém videu. To byli Francouzi, Frantíci, kteří zkoušeli své štěstí. Myslím, že mám dost jednotek. Mám, i podle baru. Všechno je vyrovnané. Takhle. Co tam děláš ty, tak daleko? Co? Tak nesmím zapomenout žádnou jednotku nikde. To mohlo mít fatální následky mít. Takhle. To je má jenom 50. Jich je jenom 50 bez zkušeností. To je ale smutné.
Tak jen roztáhnu jízdu. Jo, jo, zapalte tu věž. Věž zapálit. Ha. Nemají šanci. To jsem trošku možná přehnal. Ale což. Takhle. No to nemá cenu. Takhle. A už utíkají, dobře, moc dobře. Nebo ne, neutíkají. Tak tady ty, jak prší ty šípy. Oni jedno by raně dopustili. Tak uvidíme. The enemy siege tower has reached our walls. Let courage and skill at arms lead our way. Tak nemají šanci. My lord, the enemy are battering down the gates. Takhle, všichni bojujte. Ty jdeš z šípu. Čtyřicet, ještě chvilku vydrží. Oni ještě neutekli? Nemají šanci. Tady. Taká palička na maso, vidíte to? A na pravou řezničinu právě nastal čas, honem to musím změnit ještě tady takhle. St. George, save us. The enemy have the walls. Look to our defense. Our men are under attack. We need to act. Jízda. Takhle. Moc dobře. Říkám, že tady někdy další jedna brána navíc. Bych vyjel jízdou. Držte se jednotky. Jo! Dobře, moc dobře. Bohužel to není tady. A mohl bych zkusit to klán. Jo! Oni sejdou a zkusil bych jim zaútočit tady. Jo. Dobře, moc dobře. Jízdou teď najedu. Leste kluci, leste. Pokračovat. A jízda udělá poslední. Všechny zapte, nemějte soucit. Bojujte! Žádný soucit. Dobře, král. No, tak to je.
To je nástupce krále. Jeď! Dobře, do nich! Do těch portugalských psů! Moc pěkně, co mi líbí. Dobře. Úplně kotel se mi nepoved. Aha, tady ta. Nešetřete nikoho. Jak už má ty prýmky. Dobře, moc pěkné. 23% mám jenom zničených, má 93. No to je jasný, že se bude zvyšovat. 245 jenom mužů ztraceno. Zbylo mužů. Poražen. Úplně na hlavu poražen. To je krásno, moc pěkné. Kdybyste náhodou něco slyšeli, si jenom nalévám zelený čajíček. Co uděláme s nima? Popravit? Prachy nepotřebuju. Jo. Verbovat takhle. A pak přecvičit jeden. Zhoršení stavu. Francie, vyhlášení války. Mor akademie. Princ! Já jsem zabil prince, dobře! Hajzl jeden hnusnej. Tak jen útočí na naší zem. Zemědělské znalosti, rychle odsuzuje, jinak mi pokud při vás minus ucho, ti upjatý. Vůdce frakce neuznává zajci, dobrý brance hrabě, dobrý hromadný bohatství. A co ty? Vazby s vladařem. Přičině se do kratek mám dovolit zachovat svým přírodnost. To je dobrý. Následní frakce dosti nemilosrdný. Zprave dává popravy každého nepřátele, který přežije bitvu. Jen tu a tam udělá výjimku. Francie teď chce na jednu mír, viď? Tudle, zničím tě do jednoho. Pstát se! Ty jsi magor! Různý, velmi mocný, aha, nejvyšší. Aha, tak jsme už u toho. Nájemní ty. Přijáš držím kapitán žoldné hru, to je staré jako lidstvo samo. Verbovat. Ty zaútočíš sem. Jinak verbovat. A na tyhle selský hnusáky. Bude stačit tohle. Aha. A jedna těžká jízda, by se neřeklo. Měla takové vylepšení. Tady se všechno staví, co potřebuju. Kněze. Čím víc knězů, tak je větší pravděpodobnost taky to, že se stane, že bude být, jak se to řekne tady. Ty krásu. Já vím, že to nebyl Dublin, to je dobré. Abych to řekl, čím víc knězů, tak větší
větší 100% Židy nebo víc k 95 křesťanstvu, katolictví, a to znamená co? Papež nás bude mít radši. Vrah dokonce, tak špech, diplomat, už nepotřebuji. A mohl bych postavit ještě jednoho kněze. Ty krása. To je to přeci. Cech, ano, cech bohoslovců. Dům spíše ucívání, než věnová studie vlastně bohu, a pak už, tu už je jasný. Já chci obsadit vlastně svým, ty. Abych to řekl takhle, abych mohl volit papeže většinou já. A papek pak bude dělat to, že bude vždycky nepřátelé. Ne, nepřátelé, exkomunikovat, a já na ně budu moc útočit, tak budu chtít. A konečně si budu moct postavit těžkou pěchotu pořádnou. Takhle, pak tak, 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 tak. Přístav zvětšení obchodu, dolej, to je jasné. Tady máme právě železo. Jídlo, zase by byl spokojený, spokojenost, spokojenost, spokojenost. A plus ty. Tak to jsem zvědavý, jak to dopadne. Neútočí, ať neútočí, ne, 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 ne! My liege, we must make a stand. We are besieged. Město se rozrůstá, dobrá věc, dobrá, dobrá, moc, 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 dobré. Pro mě určitě. Tohle nechám postavit, tyhle tři věci, tak tohle nechám jdu postavit a pak udělám hradby. Co tady dělá? Upelte ho. Konečně, kámo. Nevěřící pes. Rouhač byl popraven. Kupec, kněz. Takhle. To jde pro případ, kdybych se tebe objevil. Inkvizitor, nechtěl bych to mít. Tvá připravenáčka, nepovedlo se, nepřátelé, budu mít čas přijít. Jo! Lukostřelci, aha, no jo, jak se na to koukám, tak já nemám žádnou jízdu. No vlastně Francouzi měli lepší jízdu než Angličané. Nebo ne, ve skutečnosti to já nevím, já bych řekl, že ne. Francouzi vždycky by, Francouzi měli dobrou jízdu, Angličané byli spíš proslavní svojí těžkou pěchotou. Pěchotou a poté taky, wow! V lese, to jsem dlouho nebojoval. Bych to dořekl ještě pěchotou. Na ústřit cool. Haha! Hlavně se z vás nějaký blbečku nenapíchněte na kůl. Lukostřelci Anglie. Drž ta linie za krále Anglie! Žente ty francouzské pse do pekel! Bůh je s námi na naší straně. Mě zajímá jedna věc, na co čekaj. Vlastně stromy nám si ještě kryjou před palbou nepřátelskou. Nabíjí, luky v tomhle pak o hodně rychlejší, ještě když se nemůžou schovat za plentama. Nebo za takovou, na zádech nosí takový štít obrovský, když nabíjí, tak se za něj schovávají. Our men are under attack. We must act now.
kolik mi padlo. Docela dost můžu. Tak tohle nemá chybu, takový dash, jak tady stojí. Nájemní. Tak jsou, tak mají jenom vycpaný ty. Jo, tady stojím, já taky stojím. Já myslím, že bych dávno utíkal ve skutečnosti. Už chápu, proč jsou docela mocný, oni mají hodně jednotek. Ale mají strašně levný. Tady máte s tím kroužková zbroj. Bez zbroje, sedláci. Kopitníci, nic. Kopitníci, nic. Těžká zbroj. Lukostřelc. To až země legraci. Jak se nemůžou trefit už do těch... Jenom 14 mužů. To je legrace. A oni tady fakt stojí stále. A neutečou. 13, to nemá chybu. Zkusím jedno ohnivý, myslím, že by mohli utéct tak dva. Všechny ohnivý a tě legrace. Otočíme to tady pěkně. A oheň, jak bude na ně dopadat. Za... 8 jich, 8 statečných. A oni ještě drží. To nemá chybu. Tohle sak se to vynořilo. Ha, jak tady splanul. Ale už prchaj. Zdrcena. Poslední ještě nabíjí. Ne. Neuhodřím, ne. Mám manželku a děti, ne. Jo, oni dostřelí sem. Je to jedno, já tady buček a já mám dost. Ty kráso. Teď budou normální střely. Nevím, co dělá, na co čeká počítač, ale mi je úplně ukradený. Protože tohle si vychutnávám. To je zajímavý. Taky pohyb. A myslím, že by to stačilo ten oheň, protože to hodně, ono to žere hodně tu munici. Ať hlavně střílí do vlastní. Jak tam čeká takovou nějakou popravu od anglických lukostřelců? Říkal, že nepřítel tam čekal.
Oni jsou zlomený. Kolik máme? Oni mají 50% už podlej. Tyjem, ty šípy, ty dozadu. A jsou zlomený. Jo. Are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy. No, ty lukostřelci se musí o ně postarají. Ukonče, wow! Jasné vítězství. Jenom 200 mužů zbylo. Ty krása, to nás přepadli. A přepad se mi nepoved, hahaha. Popravit. Vojsko. Portugals. Jeden. Ty nemaj... Chudáci. Zhoršení stavu špatné. Nejbolší frakce Uhersko, to nás nějak extrémně zajímá. Král! Tak tebe nepustím ze spáru. Tady jsem měl mít toho agenty. Kupec. Again. Ty je to už prosím tě uplatě, jo. Speaking on behalf of the English crown. Impossible. God's servant. Tak, jeden. A tak tu dělám automaticky, abych se nemusel se zdaj zdržovat s tímhle. A ty zase vezmeš tohohle, když se neuplatí. Za chvilku. Napadlo, že mi bych zautočil, ale na co? Jestli nezautočí teď, aby mi nevyhladověl můj... Ty aha. Wow. Tak to bude zajímavá. Tak to bude. Portugalsko teď právě zautočí. Hodně zajímavé. Budu se, jak dobývám to, my se budu asi muset ustoupit. Do lodičky. A začít rozměstňovat jednotky. Těch krásů jich je tady docela dost. Tak jo. Takhle. Ty, tolik koní. Tak. Já mám ještě kuš. Já jsem si ještě dal další jednotky vlastně jako ku. Rozestavení jednotek je jedno. OK. Tak a tak, generálové, půjdete sem. No mohl bych tě už jednoho narvat takhle. Asi ne, to je dobrá.
plán. A pak až budu muset okamžitě předcvičit ty. A zájem akci. Tak to budu hodně rychle za sebou. Tak už ať už... Tak až umřete! The enemy have ladders at the walls. Repel the attackers. Give them steel. Přesně, ať ochutnej naší váhající, no rozstřílejte už je konečně, no, no, utíkejte. Útorový, jo, dobře. Jo, já jsem zapálil. Zranidlo. A věž je zapálená. The enemy have ladders at the walls. Repel the attackers. Give them steel. Cunning foe has reached our walls with their siege tower. We must repel them. Ty krásu. To je už 30%. Onem. Is very much in our favor. If we remain true and steadfast, victory will be ours. Ale by to mohlo být v Shogunovu 2 nebo v těch nebo v Empire Total War, tak by mohli s koní slézt, ale doufám, že ale oni nějak nemůžou. No, co se mi povedlo? Váhající. Zlomení, dobře. Zlomení! Ty krásu. Tak to je masakr. Já bych asi norma... Co děláte? Co jsem nechtěl? Half the enemy force remains.
To se mi vždycky, když i padne ten rytíř, tak padne i kůň. To mají asi symbiózu. Oni mají další! Oni přitáhli další beranidlo. Já si myslím, že ještě tenhle masakr neodpískali. To je strašný masakr. Myslím, že ochránci zvířat musí bědovat, když se na to nějaký bude dívat. Útok! Zalézt! A lukostřelcům už dochází ty náboje. To je fakt strašný masakr. Věďte na spanělou jízdu! Jízdu! Král vyjíždí do boje! Ty krása. To má docela ještě dost jízdy, jak na to koukám. Our foolish general has thrown his life away. And perhaps our chances of victory with it. Cože náš nepřátel? To je ze mě prdel. Mi zemřel princ. Tak tady klidně můžu už tyhle padnout a já si jdu s králem stáhnout. Ten anglický R, ten pěkný. Tři lvy. Ukončit bitvu. Ty vole, 42 mužů z tyhle padlo a můj generál taky padl, ty vole. To je fakt smůla. Tohle je. Popravit všechny. Zálesáci? Co dělají? Stružím venku, kteří si dokonují se skom přeživí doči také mi jako se většinou dovodu orientaci na obklad v poslušení cechu jsou velmi zručně střebulku, ha? Papež mrtev. Španělsko vůbec. Jasně, že Brita... Ty vole. Ty kráso. Ale papežský stát mi dal taky hlas. Město se rozšiřuje, toto asi není ono, taky ne. Tady. Nejmíň vojáků je tady.
Tady a opak už je to jedno. Tak my si stáhnem. Zruším obléhání. A podíváme se sem. Úplatek. No tak tvůj věrnost prostě nemůžem koupit, no jo, chudáku. Polsko. Obchodní práva určitě. Spojenectví. Tak ne, no tak. Tak zdár, když nechceš. Tak jaký papež? Tuj kros. Uspokojící. Nejbohatší frakce, to vám tak pomáhá. Velmi dobrá. Vlastně, že to vyhrajem. Průměrně vítězství. To je jedno, tak tuhle armádu musím rozpustit. March to exhaustion, sire. Continuing later. Entering woods and preparing to ambush, my lord. Hosty. My lord. Be gone. Hele, ojs. Ha, on to není posádka. Ah! Vyhladit. Odpor je zbytečný. Splně. 2500, to je dobrá. Dobrá věc vidět. Cvičit. Rytířství to politicky slibný. Hodnotu nemá žádný vliv, to je skvělý. Jinak tebe všechny rozpustit, to nemá cenu vás držet, jste příliš. Berete zbytečně prachy. Agenti, verbovat kupce, diplomata, válka, tak, Francie, poddaný, ha? Zase poddaný, veď určitě sráči. Stát se poddaným, velmi mocný, nejvyšší. Nuzný, náboženské atelectví, bohatství, velmi špatné, neznámé, pověst pochybná, jak já jsem nikomu nic neudělal. To je nikdy. Zdá se poddaným příměří? Vysokým. Učím požadavek. Yeah. Surrounded us. We are besieged. Zrušený stav, velmi špatná. Jak může být hodně špatná, když já za nic nemůžu? Zase nás budou útočit. Ale to je jeden. To se přicvičí počkat. Aby se nedošlo k omylu. Nejmíň mužů je tady. A pak takhle a takhle a pak tak. No tak to, ty se nebojím, ty budou hodně. Ty vyřídím. Obrní rytíři, jo. Zemští lukostřelci, jo. Tak. Zbrojíř, těžká kroužková, dobře. Tak, pak už je to docela jedno. Co postavíme? Za chvilku budu mít ty. An honor, sire.
No, počkat. A ty půjdeš do města vybírat prachy. Agenti, kupec. Uhlí. Diplomat. Zkusím tě uplatit, co ty na to. To bych se volal znak, musím mít vaše věrnost, není něco by stalo jako. Jestli Frantíci na nás nezautočí, by musel mi na ně zautočit. Impossible, my liege. Tlumočí, tohle je. To já mám už zase pomalu plno. Ještě pět tahů, tak čtvrtým budu muset zautočit já, do háje. OK, jasně, vezmeme ho. Ty půjdeš sem a ty půjdeš sem. Co dostaví? Oslavy po celém království. Propukají hlášky, jak jsme nejlepší. Zase tenhle blbec. Jestli si postaví. OK, to jasné vítězství z mé strany bude. Mi napadlo to, že bych to město mohl zbourat a udělat tam ten hrad. No, asi to tak uděláme. Tak. Tak. Jeden, dva, tři. Kopit četaři, ty jsou už lepší. A taky docela padají rychle. Vem 100. Ty kráso. Dobře, moc dobře otřesený. Ladders at the walls. Repel the attackers. Give them steel. Otřesení, dobře. Moc dobře. Takhle sem. Do stran, přesně tak. Zlomený. A už utíkaj. Kolik má nepřítel? 44. Chce prorážet, takhle. Ty kráso, to je jako strašný.
half the enemy force remains. Fakt to vypadá hrůzostrašně tato bitva. Fakt lukostřelci jsou hrůzostrašní. 58, že mrtvej. Nevolníci, otřesení, tak ty nám ty mi nehrozí ničím. Otevřete brány! Ne? Tak ne. Škoda. Klidný, oni už nemají ani kdo by mohl posouvat tím. Zranidlem. Our men are winning the battle. If we continue like this, we will smash the enemy. Tak ty chvíláci nemají šanci. Zapta je, tu máš paličku na maso, na kapra, ty taky. Zlomený. Útok! Za anglického krále, za anglickou zem. Kde je vlastně ten? Nemá žádnou čest. Jasné, vidíš, 37 mužů. Popravit. Kardinál zemřel, Francie. Dobře, tak. Wow, pěší feudální rytíři. Konečně. Obrnění šermíř. Nahrad. Dva tahy. Musím si postavit ale větší loďstvo, to je hned jasný. Takhle dvě. Verbovat. Tak zatím takhle zůstane. Kulturní. Jor. Velmi jo. To je v pořádku. Co chce, ty už jaký obchodník? Trh pod kontrolou, minus stínový obchodník. Ty krása, to bych měl popravit. Teď jsi takhle děláš. Wow, kapitalista, dobře. Geniální podnikání, dobře, moc dobře. Předměty 333, zvyšuje to. 25. Trošku nepoctivý. Zběhlý v právu, dobře. Úplatek, nechceš? No, we cannot quite accept this. Goodbye, noble sire. You hate me. Tak ještě počkáme, až nás budou chtít dobít ty, Portugalci. Ano. Tady si už představí nahrát. No tak, domobrana taky dobrá. A za chvilku si budeme končit, tak to vypadá to docela hrou dlouho. Ono, tak už za chvilku budu muset končit, bohužel. Ty jdeš sem. Velmi vysokou dáme vysoké. Nevím, vysoké zdanění. Špatné, špatné. Milán, Milán, Milán. Stavba dokončena. Teď to vypadá, všechno se nám tady nehroutí, ale nikdo se s námi nechce kamarádit. S Anglič.
Že Angličani byli vždycky nejlepší. Nechcem. Tak. Teďka tohle nechci takhle. Obrní rytíř. Jako obrní šermí budou i ty, kteří si potřebují opěšit nebo zkrátka nebudou ve koně. Často se znovu skodě. 21 obrana, 22. Útok 13. 13, to je stejný. Ale jsou o hodně lepší obranní šermíři. Tak, taklan. Tak. Pak taklan. Tak, tak. Na co zatím to není potřeba? Ha, mám dva hrady. Ha. Tak Verbova další, proč ne? Je to jejich věc. No co čekáte, na třikrát větší armádu? Možná na čtyřikrát velkou. Dánsko. Co vyhlašíte na válku? Tímto způsobem? Obchodní právo, jasně. We have something for you. We shall not another course of wisdom to share. Já vám to dám kudárek, co vy na to? Your plan seems balanced enough. Co vlastně to vysvětlíte? Very well. Another course of wisdom to share. Stále špatné, aspoň si o něco zlepšili. Co se děje? Od papežsk na Sicílii, jasně. To je jedno, že nám bylo spoje. Španělsko! Od nich vyšel ten. Se jmenuje papež a oni vlastní zem. Odkud pochází exkomunikovaný. No, ty kráso. Tak to vůbec nepotěší. Wow, tři. Jak už to bude moc dovolit. No co? Moc drahý. Chce cvičit, OK, to potřebujem. Máme dva hrady, to a plné posádky, wow. Loďstvo máme. Myslím, že to taky bude stačit zatím. Ještě posledáme především dvě, pro jistotu. Já tam mám ještě toho šaška. My lord. You have a message for my people? Informace. Velmi vyvážená. To force another suggestion, oh. Noble lord. Ty je krásu. To je docela vyvnej, ať tam zůstane. Your Majesty, if only I could, sire. I cannot do that, sire. Jak to mají ty stojíty s těma? A co, že se nepodařilo mi to úplně jedno. Velmi špatná. Kurva, jako Dánové se bojí, asi jo? Oni asi možná zaútočí. Hustý zemští. Musí lehko zvyšovat ruční stroci a odlohy. Dobro, wow. Tak to vypadá hodně dobře. Tak s nima uděláme útok. Na Frantíky. Angres. Tebe.
Údržba 100. Tebe propustíme, jste docela drahý. Lukostřelci jsou lepší, řekneme si pravdu. Já už budu moc cvičit. Budu moc si přecvičit i ty. Lukostřelce Francie, co? Chcete mír? Chcete mír, nebo co? To je země legraci. Vy jste zradili naše spojenství, já ne. Pikejte. A jak tam asi mám sehnat toho? Končený přátelský lepšení, dobré. Uhersko, Francie. Nahlášení opatství. Tady je, tady, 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 tady. Jiško je oči, tady ta. Roděnice. Name the blasphemer. The heretic. Yes. This is the heathen in question, my lord. They shall stand trial. Verbovat kněze. Lukostřelce. Fleet ready, sire. Ho, teď je budu jako na stráži, kdybych chtěli připlout Dánové a zahrát se na Vikingy. Bych věděl. Upal tě nic. Mizerní žalobce, to vidíme. Jo, konečně. O, přestaví se na velké. Stavba zbrojíř, to je hustý. Rozrůstá se. Tenhle. Už jsem si mohl trošku poradit s těma. Vás už budu moc přecvičit tyhle zem. Tak už od nás to... Z kontinentu nás už nikdo jen tak nevytáhne. Pepeš je mrtvý, no konečně. A nemám ani jednoho kardinála, tak proč ne? Tak propustíme jednoho. Už máme dva. Přestvičit. Dobře to vypadá. Vezmeme ještě lukostřelce jedny. Přecvičíme. Tudu tu tudu tudu tudu. Tak jsem tu. Francie zase nic. Svatá římská římše, jak je zakomunikována, skvělý. Tak si už na nás všichni dávají pozor, jak utíkaj, jo? Takhle. A jinak asi už, tak vidíte. Val přesvědčit. Zase? Proč ne? Tak zkusíme ještě poslední kolo. A potom se budu muset s vámi rozloučit. Už myslím, že hraju hodně dlouho. A věk. 47, toho nechci, tam kuku umřem. Nejbohatší je Polsko. Hlášení o stavbách. Diplomacie. Přicvičeno. Stavby byly zrušeny. Tak jak vidíte, jak už mi asi došly prachy. Protože mám obrovský armády, které musíš hrát neskutečně prachu. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm,
a jdem dobít už, abys... A to už vidíte v příštím partu, jak se vypořádám v Dublinu s rebelama. A poté už uvidíte taky útok na příštím Let's Play Angres. Na Angres. A myslím, že tenhle part byl hodně povedený. Neudělal jsem žádný kicks, nepovedl se mi nic zvorat. Docela jsem si to zabezpečil, tady jenom trošku, že už peníze docházejí, ale teď díky tomu, že už vydržu strašně armády, tu už mám opravdu hodně moc. Plus tady mám už profesionální armádu, obrněné šermíře a zemští lukostřelci, kteří mi dobijou tady Dublin. A poté adios amigos a poté se vylodím na kontinentu a dobiju ten Angres, jak jsem řekl, nebo Angres. Tak myslím, že se s vámi v tom tímto loučím. Děkuji za shlédnutí, za like, když si bude dělat něco líbí, dejte palec nahoru, když ne, tak ne. Napište do určitě do komentáře, jestli se vám to líbilo, nebo jestli ne. Nějakou poznámku, budu určitě rád, tak se zatím mějte, ahoj.